Násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 20, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Nezapomeňte, že příklady v závorce počítáme nejdříve. No, tak na to bych neměl zapomenout. Tak, příklady v závorce počítáme nejdříve, ale pozor, my k ním nejdříve se musíme dopočítat. Čili nejdříve opíšeme ten začátek, Vypočítáme nejdříve závorku 4 děleno 2 rovná se 2. Takže počítám příklad 6 minus 2 rovná se 4. A lehký. Jdeme dál. Tady nemám 6, ale mám tady 56. Minus, teď tu závorku počítám nejdříve. To je stejná závorka. Minus 2. 56 minus 2 rovná se 54. 56, to bude asi to samý. 56, dostanu se... Jo, ta kulišárna matýsku. Tady nejsou dvě tečky, ale tady je jenom jedna. Takže tady není čtyři děleno dvěma, ale čtyři krát dvě. Takže pozor, jedna tečka a hned je to něco jiného. 56 minus 8 a to se rovná 48. Tak tohle si tady na mě přichystal. Jestli jsem pozorný, tak teď už budu dávat pozor víc. 4 plus, musím se nejdříve haha, prokousat k té závorce. Závorce je 3x3, takže to počítáme nejdříve a teď to dopočítáme. 4 plus 9 rovná se 13. Tohle vypadá podobně. Ne, tady je 44, nejenom 4. Plus závorka, v té je 9, 3 krát 3 rovná se 9 a máme to 53, rovná se 53. 44 plus zase kvůli šárna. Tentokrát si tady přidal tečku a udělal si znásobení dělení. Takže plus a v závorce vypočítáme 3 děleno 3 rovná se 1. Takže 44 plus 1 rovná se 45. Zase něco. Člověk, aby pořádával pozor. Tak, poslední sloupeček 7 minus. Závorka 3 děleno 3 rovná se 1. Takže 7 minus 1 rovná se 6. Tady máme 27. Mínus závorka 1 rovná se 27, minus 1 rovná se 26. Zase kulí šárna. Přehodil si závorku. Takže pozor, když je závorka napsaná, tak ji musím opravdu i nejdříve vypočítat. Takže 27 děleno 3 rovná se 9. Dopíšu ten zbytek. Takže 9 minus 3, to dopočítám, 9 minus 3 rovná se 6. Pozor na tohle cvičení. Matý se k nám tady přidá nenápadně tečku a udělá sdělení, znásobení dělení, anebo ji ubere. Pozor na to,